Čaute ľudia, dneska ideme na špeciálnu akciu Carry the Love a je to evangelizačná akcia, ale bude na špeciálnom mieste, čo ste už vyčítali z názvu, bude to v klube, takže extrémne sa teším, bude to Ox klube v Prahe a uvidíme, že čo tam všetko zažijeme a ako to bude všetko prebiehať, takže poďte so mnou. Víte, proč jste tady dneska? I don't know what made you come. Víte vůbec nějaký důvod? Maybe you were waiting for this event for a month. Možná jste čekali na tady ten event několik měsíců. Tonight is gonna change your life. Dneska, dnešní večer vám změní So život. can we all get excited? Takže můžeme hrozně těšit. Tonight we're gonna worship. Budeme chválit, We're gonna hear a message, uslyšíme zprávu and we're just gonna have fun, okay? a bude to hodně sranda. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything. God has breath. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything. God has breath. Praise the Lord. Praise the Lord. I'll praise when I'm young. Praise on the mountain. I'll praise when I'm sure. I'll praise when I'm loud. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Lift me up, you turn me around, place my feet on solid ground. On chce s váma vztah. God wants to be in relationship and friendship with you. Chce mít s tebou přátelství a s tebou sdílet věci. The Bible teaches that God is perfect. Bible říká, že Bůh je perfektní. Nothing is wrong with God. Nic není špatného s Bohem. And the Bible says too that God is love. A Bible říká, že Bůh je láska. And if He is love, there has to be free will. A pokud je láska, tak musí být svobodný rozhodnutí. So in our free will, humans turn their back on God. Takže v našem svobodném rozhodnutí jsme se rozhodli jít od Boha pryč. And what happens when we turn our back on God? A co se stane, když otočíme od Boha? Sin enters the world. Přijde hřích do našeho světa. Sin is what makes us imperfect. Hřích znamená, že nejsme perfektní. Sin is what makes this relationship that was once perfect now broken. Tady ten vztah, co jsme měli kdysi s Bohem, je najednou rozbitý. Sin is what separates us from God. Hřích je to, co nás odděluje od Boha. Because God is perfect, we are no longer perfect. Protože Bůh je perfektní, my nejsme dál perfektní. And the Bible says that all have sinned and fallen short of the glory of God. A Bible říká, že všichni, kteří hřešili, jsou daleko od Boha. All of us have done this. Všichni jsme hřešili. All have sinned and fallen short of the glory of God. Všichni jsme daleko od Boha. And the Bible also says that the price of sin is death. Bible taky říká, že cena hříchu je smrt. That we are all deserving of death because of sin. Že všichni bychom měli, si zasloužíme smrt. Say this with me. But God. Řekněte mi se mnou, ale Bůh. For God so loved the world Protože Bůh tak miloval svět, that He sent His one and only begotten Son, že poslal svého jediného syna, Jesus Christ. Ježíše Krista. Jesus is God. Ježíš je Bůh. And He lives a full life, 0 to 33 years. A že celý svůj život od 0 do 33 let. And He never sins. A nikdy nezřeší. Já jsem cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. There's no other truth than Jesus. A není žádný jiný, žádný nabarven než Ježíš. There's no longer a need for you to go looking in all these other things. You don't need to go looking in all these other things. Už nepotřebuješ se koukat na všechny tady ty ostatní věci. The reason why you feel that void in your heart Důvod, proč cítíš tady tu prázdnotu ve svém srdci, is because you were created to be in relationship with God. je protože jsi byl vytvořen, abys měl vztah s Ježíšem. Jesus is the only one who can fill that void for eternity. Ježíš je jediný způsob, jak můžeš cítit tady to naplnění na celý život. I want to give an opportunity to you Chci ti dát možnost to receive Jesus přijmout Ježíše as Lord and as Savior. jako tvýho krále a spasitele. If you want to stop searching, Jestli chceš přestat hledat, have that fulfillment and have a relationship with God, jak chceš mít vztah s Bohem, tonight you can receive it.
Dneska večer ho můžeš přijmout. Tonight you can receive eternal life. Dneska můžeš přijmout Ježíše do svého života. So I'm gonna count to 3. Takže na počet do 3. If you want this for the first time, you can just raise your hand on 3. Jestli chcete ho přijmout, můžete zvednout svoji ruku. 1. God loves you more than you could ever imagine. Bůh tě miluje mnohem víc, než si dokážeš představit. He died on a cross so that you can be in relationship and right standing with Him. Zemřel na kříži proto, aby si mohl být s ním. 2. God is not angry at you. Bůh se na tebe nehněvá. He's not disappointed at you. Není naštvaný na tebe. He's not gonna condemn you. Nebude tě odsuzovat. He's gonna welcome you home with open arms. Přivítá tě domů s otevřenou náručí. As his son or his daughter. Jako syn nebo dcera. 3. If you want this, just raise your hand right now. Dej ruku nahoru. This is the best decision you have ever made. To je nejlepší rozhodnutí, co můžeš udělat. It's a holy moment To je svatý čas. between you and God. Mezi tebou a Bohem. Say Jesus! Jesus! Are you sleeping? Say Jesus! Jesus! I say yes! I say yes. To carry the gospel! Carry the gospel. I say yes! I say yes. To share it with my friends! Sharing with my friends. Jesus! Jesus. Use my life Use my to life. spread the good news of the kingdom! Spread the good news of the kingdom. In Prague! In Prague. In Czech Republic! Czech Republic. And all over the world! Say Jesus! Jesus. Here I am! I am. Shout this out! Send me! Send me. Let's go! Tak holky, jak se vám to líbilo na této akci? Strašně moc. Strašně moc se nám to tady líbilo. A čo bylo nejlepší, alebo čo vás tak oslovilo? Mně se hrozně dotklo to slovo a moc jsem si užila chvály. Mně se moc líbila ta muzika, jak hráli a jak do toho to všichni prožívali. Tak jak se ti líbilo na této akci? Hele, bylo to fakt skvělý, Bůh byl tady, lidi byli ozdravení, spasení a kámo, bylo to skvělý. Co bylo nejlepší? Pro mě bylo nejlepší, hele, ty chvály byly fakt dobrý, prostě jako velmi autentický a já jsem z toho radost. A posledná otázka, ako si sa cítil, že je to v klube, taká kresťanská akce? Hele, já si myslím, že máš jít jako kdekoliv můžeš a prostě říct lidem o Ježíši, jako. That's a big thing. How you like this Carry the Love in Prague? It was amazing. It was so good, praise God. Praise God. We get to worship God in a club, seeing all these bottles, the place where people sin and people can lift their hands here and worship God, and it's a core memory for sure. And what was the best moment today? I feel like when we were just like singing over Czech Republic that it will be saved, just proclaiming and just interceding together in this in the darkest place in the atheist country, in the capital of the atheist country. We could just proclaim that Prague will be saved, the Czech Republic will be saved. So I think that was powerful. And what city it will be next? We are going to Warsaw, yes, to Poland tomorrow. 7-hour drive, baby! And also your city, Riga, right? Yes, we'll be there in 2 weeks. You should come. You should come. It's a little bit far away, but it's amazing. Yeah. So
Happy to see you there in Prague. See you. Happy to see you too, Zika. Takže ľudia, ja už som naspäť doma a extrémne sa teším z tejto akcie. Bolo to úžasné, videli ste aj nejaké feedbacky od ľudí, ktorí tam boli zúčastnení, alebo aj ľudí z týmu, vlastne tie dve holky, ktoré rozprávali po anglicky, tak sú z toho Carry the Love týmu. No a teda cieľom tejto akcie Carry the Love je šíriť evanjelium, tú dobrú správu, najmä teda mladým ľuďom v rôznych školách, univerzitách, ale aj na uliciach a kľudne aj v takýchto kluboch. Najviac za mňa na tom cool je to miesto, na ktorom sme boli. Ono je vlastne jedno, kde sa káže evanjelium, ale má sa kázať a hlásať všade. A na takom mieste, kde by ste možno ani nečakali, že v klube, kde ľudia chodia za iným zámerom, bude kázané evanjelium, dobrá správa o Ježišovi, chvály na Božiu slavu, tak to je úplne, že wow. Je tu so mnou Esti a ty si vlastne zažila niečo fakt, že silné na akcii Carry the Love pred 3 rokmi, tak môžeš povedať, že čo sa vtedy stalo? No já jsem tam šla vlastně na pozvání, tvoje pozvání jsem tam šla. Počkať, čo? To vážne? Ja som zabudla, halo, pomoc. Tak Zika mě tam pozvala, že to bude jako jedna super akcička. A já jsem v tu dobu byla taková, jako, že jsem takový dvojí život. Že jako sice jsem chodila na zlomku, no vlastně v sobotu, že jo, v tu chvíli. Ale pak jsem byla prostě bez Boha ten týden. Bylo vždycky takový jenom v neděli a pak v týdnu prostě absolutně nic, žádná Bible, prostě absolutně nic. A tak jsem tam šla. Ale já jsem se hrozně bála lidí, já jsem tam jako sociální úzkosti, takže to fakt jako nešlo tam jako být mezi lidma. A řekla jsem si, že jako proč to neskusit? Byla tam Zika, tak proč to neskusit? Tak jsem tam šla a v ten moment se mě Bůh úplně neskutečně dotkl, bo tam byl jeden kluč na to říkal své svědectví a to svědectví úplně pasovalo na můj život, co jsem prožívala. Právě mluvil hodně o úzkostích, o tom, jak jako odpadl od Boha a tak. A já jsem byla to úplně přesně to, co jako zažívám tak já. A tak tam přišly nějaké holčiny, co se za mě modlili. To bylo poprvé, co jsem s někým sdílela, že mám úzkosti, že mám problémy s jídlem a ty věci. A v ten moment úplně všechno se mi tak jako opadlo a teď jsem se jako o dost jako lehčí. A můžu říct, že ty úzkosti odešly fakt jako okamžitě v ten jako moment. A s tím jídlem to byl ještě takový trošku proces potom, ale cítila jsem se od toho momentu úplně svobodná. A začala jsem znovu žít s Bohem naplno od toho momentu a pak jsem se má i v Americe a na misi a že úplně nejžila od toho momentu, takže... Wow, takže vidíte, že úplne Boh, keď mu odozdáte svoje srdce, tak vie takto úplne zmeniť váš život. Ty si teda bol aj s tými Carry the Love Circuit Riders na misii, tak aké to možno bolo tam v skratke? Bylo to zajímavý, to je úplně jiná kultura než jako česká. Takže to bylo taky hodně jako hyperaktivní tam. A byla to fakt dobrá zkušenost pro mě. A už to se týče angličtiny, tak i kázání na kampusech v amerických, což v Česku jako není zase tak možný jako tam. A pak jsem tady dala Africké republiky na misi s nima. To bylo úplně jiný svět. Jsem chodila kázat do škol a na ulicích jste viděli prostě, jak lidi přijímají Ježíše prostě takhle jako do svého srdce. Bylo to fakt jako úžasný. Wow. No a čo akcia dneska, jak sa ti páčilo v Prahe, sme boli v klube, tak jaké to bolo? Tak to tu. Já jsem byla poprvé v životě v klubu. Premiéra, no, tak čo, líbilo se ti v klubu, nebo ne? Klub sám o sobě nebyl zase tak hezký pro mě, ale jinak bylo hustý, že jsme to vlastně vůbec zrealizovali, protože my jsme třeba ještě 3 týdny předtím jako neměli vůbec jako prostor. Takže, no, byl trošku stres, ale bylo to husté, jsem ráda, že přišlo fakt hodně lidí, kolem 200 lidí bylo asi 200, přes 200 podle registrací. Takže strašne sa to líbilo. Fakt akože... Wow, aj za mňa to bolo akože mega, lebo na takom mieste, kde je proste temnota väčšinou, tie zlé veci, hriešne veci, zrazu proste to svetlo a ja som sa tam veľmi dobre cítila v tom zmysle, že tam boli chvály, Božie slovo, svedectvá, takže verím, že aj vám zmenil Boh život, možno keď ste tam boli, alebo keby ste neboli, nestihli, tak budúci rok budú znovu Circuit Riders. Tam nevíme, jestli v klubu, ale uvidíme. Takže sledujte ich siete Carry the Love Czech alebo Slovakia, slovenské a sledujte to okolo toho januára a väčšinou vo februári sú tie akcie, takže príďte budúci rok, ak si nestihol, tak dojdi. Určite príďte. Tak ja verím, že sa ti toto videjko páčilo, pokiaľ áno, najviac mi pomôže zdieľanie videa, môžeš toto rozšíriť aj k ďalším ľuďom, určite hoď like, hoď odber, ak nemáš ešte odber na tomto kanáli a nezabudni si zapnúť upozornenia, aby ti neuniklo žiadne video. Pre viac kresťanských videí a kontentu ma sleduj na mojom Instagrame StoryWithJesus, kde pridávam veľmi často obsah a taktiež mám aj TikTok StoryWithJesus, takže môžeš sledovať. Maj sa pekne, pa pa!